Sjelo se téměř 6 000 milovníků vína a v řetězovém přípitku si přiťuklo rekordních 556 lidí. Tak vypadaly letošní vinné trhy v hlavním městě vína. Získat ocenění na valtických vinných trzích je sen každého vinaře. Šampionem bílých vín se letos stal Riesling Vlašský z vinařství Volařík a mezi červenými víny odbornou porotu nejvíce okouzlilo Svatovavřinecké z vinných sklepů Valtice. Valtické vinné trhy je tradiční výstava, nejstarší nebo jedna z nejstarších vůbec na světě, takže lidi to mají, jak se říká, pod kůží, ví, že tady je vždycky dobrá atmosféra a hlavně dobrá vína zde jsou, takže přestože nám počasí přeje, tak myslím si, že i kdyby to počasí se malinko zkazilo, doufejme, že ne, tak pořád ty krásné prostory, nově zrekonstruované zámecké jízdárny a vlastně navazující konírny jsou natolik krásné, pěkné lákadlo pro ty lidi a víš, že prostě v těch Valticích si to vždycky dobře užijí. Velkým lákadlem jsou tradičně krásná nová vína, která teprve půjdou na trh. Mnozí vinaři totiž berou valtické vinné trhy jako možnost poprvé představit světu svá nejlepší vína minulého ročníku. And how do you like it here in Valtice? I like it. Y'all like it? Yeah. It's been fun so far. Teď mě nikdo kromě vás diváků nesmí slyšet, ale začíná soutěžní okénko. Projdu se mezi lidma tady za mnou a budu se ptát, jaké víno mají nejraději. A kdo první řekne, že má nejraději víno valtické, tak rovnou dostane 7 Chateau Valtice. Jdeme na to. Dobrý den, můžu se vás zeptat, jaká vína máte nejraději? Červené. Rulánský šedý. Palavu. Červené. Pálava. Pálava. Vlašák. Já suché. Polosladký. Včera suchá, v sobotu sladká. Já sladké, určitě. Sladká. Tady ty valtické vína. Skvěle, to je správná odpověď. Vyhráváte 7 valtického možné, vína. Chateau Valtice, rulánské modré roze. Prosím, gratuluji k vítězství. Moc děkuju. Gratuluji. Odkud jste za námi přijela? Přijela jsem z Brna, ale jinak pocházím od Kyjova. A vracíte se do Valtic často? Teďka každý rok, ale je to tak, jako, že teprve 4 roky sem jezdíme. A co kromě toho vítězství říkáte na letošní ročník vinných trhů? No, je to úžasné, jako každý rok. Po celou dobu akce bylo zajištěno občerstvení a doprovodný kulturní program. K tanci i poslechu hráli například Irnis, The Teachers nebo cymbálová muzika, muzika Moravika. Ten program, který k tomu je, ten kulturní, tak je spíše doprovodný, jo, takže hlavním lákadlem pro ty lidi je to víno. Ale i z toho doprovodného programu máme za sebou právě přednášku docenta Radima Uzla na téma víno a sex, která proběhla v Zámeckém divadle a bylo naprosto narváno. Lidé seděli i na schodech, takže tohleto téma skutečně bylo pro ně velkým lákadlem a myslím, že tak 80% času, které se lidi tam prosmáli, takže naprosto úžasná atmosféra a tak, jak to člověk zná z těch divadel v televizi, jak se lidi neustále smějí, tak teď jsme si to zažili jako na vlastní kůži. Stánky kolem jízdárny nabízely pochutiny k vínu nebo opravdu nejrůznější suvenýry. Tetování z valtických vinných trhů. Jak dlouho mi to vydrží? Vydrží vám to zhruba týden. Můžete se s tím dokonce i sprchovat. Nenadarmo se valtickým vinným trhům přezdívá Wimbledon mezi výstavami. Pro regionální televizi Jih Josef Vališ.